Chtěla bych vám ukázat tenhle ten batoh, který bych v podstatě řekla, že je asi úplně nejoblíbenější. Jedná se o batoh od Captain & Son z kolekce Umea. Je v šedý barvě, v podstatě v kombinaci s takovou béžovou. Jak vidíte, tak nezapomněli ani na tyhle ty doplňky, které jsou udělané opravdu hezky. Jsou udělané v kovu ve zlatě. A tenhle ten batoh je opravdu z vysoce odolného materiálu, takže určitě se hodí na všechny způsoby cestování. Když se podíváme dovnitř, tak je tady velká kapsa, pak kapsa na notebook, na 13-palcový. Pokud by někdo řešil, že by třeba chtěl tam dát notebook větší, tak určitě se vejde i do té velké kapsy. A v podstatě tady je ještě jedna kapsička na zip. A co mě se třeba na tom batohu osobně hodně líbí, je, že vlastně vypadá spíš trošku jako taška, že ho můžete klidně nosit takhle v ruce a je tím pádem takový multifunkční. Takhle vypadá batoh z kolekce Umea od Captain & Son na zádech.